být nikdo jiný než Ondra Šilhan. A to, když jsem mluvil o tom, že se nemáme za to stydět, že piloti talentů, které patří mezi špičku, tak toho je důkazem i Ondra Šilhan, protože v roku 2009 má druhé místo na mistrovství světa. díky tomu, že v tom momentě funguje vlastně jako helikoptéra, slova jako nenávist,
zlato a smrt se skloňují ve všech pádech. Indiáni se postupně stěhují do rezervací a nenávist vůči nim narůstá každým dnem. A potom přichází nejznámější bitva divokého západu, Little Big Horn. A to už Indiány nenávidí úplně každý. Já, poručík George Doe, se zotaven po zranění vracím zpět do rodného města. Myslím, že pozítří by to šlo. Určitě. A nechcete si vyzvednout tu zásilku? Už vám došly ty svíčky. Samozřejmě. Šerife, jestli vám není dobře, tak si běžte klidně lehnout. Já se tady o všechno postarám. Díky, Johne. Ale kdyby se cokoliv stalo, dej mi vědět. Vím, co je mojí povinností. Hlavně, aby vám už bylo líp. Tak co, Glene? Jaký to dneska bylo? Co vaše ovečky nezlobí? Taky bys mohl občas zajít do kostela, Jacku. Myslím, že zpověď a rozřešení potřebuje každý. A k čemu by mi to asi bylo? Já se mám dobře i se svýma hříchama. Jen ten Arrowhead. Tak to děkuji. Už jste si pokecali? Zdvořilosti asi nic neříká, co Jane? Vy teď vyříte tu věc se starostou a já čekám na ranči. Lily. Mary, mě napadá, nemáte tam něco na ty šerifovy problémy? Ale jistě. Kde jsem to? Už vím. Ať to zalije horkou vodou a nechá 20 minut luhovat. Myslím, že by mu to mělo pomoct. Ale musí to vypít horké. Dobrá, děkuju, Mary. Otče, nevím, co si počít s Jackem a tou jeho sebrankou. Připadá mi, že i šerif je na ně krátkej. Vy se vyznáte v lidech. Můžete mi poradit? To je těžké, Remy. Charakter člověka je složitá věc. Nevím, kde se to v něm vzalo. Vždycky přece nebejval tak špatný. Tak tím si nejsem tak úplně jistý. S Pánem Bohem. Bohem. Remy. Starosto.
náhodička. Máte pro nás ty papíry? Ne, nemám. Já nemůžu jen tak sám od sebe přepsat cizí majetek na vás. Jak nemůžeš? Poslouchej, starý tak už tady dlouho nebude. A děti, pokud ví, nemá. Tak co tomu brání? Moje čest? No boha, vždyť je ještě naživu. Na to jsou zákony. I k čemu se soustí? Tak Jane, že to nebo děláš? Že ne? Chceš se vsadit? Jsi zblázila! Dej to sem! Co se tady děje? Danny, jsi v pořádku? Ano, jsem. No a co se tady stalo? Vysvětlíš nám to? Tady slečna, totiž já vystřelil. Nechtěně. Je to pravda, Danny? Vy nerozumíte, co říká. Prostě vystřelil. To se stává. Je to pravda, Danny? Ano, je. V tom případě tvoji zbraň. Prosím. My už musíme. Tak naschle. S Bohem. Až se vrátíme, tak ať je to nachystané. Rozumíš? Zajedeme za Jackem. Rany, nic si z toho nedělejte. Na každého jednou dojde. Já vám rozumím. Všechno jsem to slyšela. Ano, ale co zmůžu já sám proti Jackovi? Konečně doma, po všech těch letech. Doufám, že se vám tady bude líbit, Anami. Já šťastná všude tam, kde by ty, Georgi. A je vaštelo. Georgi! Podrž mu koně! Steve? Johne! Pojďte se podívat! Kdo se to vrátil? Renny! Steve! Georgi! A není tamhle to malej John? Otče. Georgi! Jsme rádi, že jsi se vrátil živý a zdravý. Dovolte, abych vám někoho představil. Tohle je Anavi, moje žena, a její neteř teda. Tvoje žena? Ano, moje žena. A kde je můj otec? Je nám to moc líto, ale jsou to již 3 roky, co jsme ho pochovali. Bože můj. Tolik jsem se na něj těšil. Splnili jsme jeho poslední přání. Pochovali jsme ho v Tucsonu, tam, kde se narodil. Děkuju. Děkuju, přátelé. To moc smutné. Já těšit se, že poznat otce svého muže. No co? Byl to moc správný chlap. Jenom se vybalíme a zajde se za ní podívat. Jo. A pak ještě tu poslední věc. Zavezu listiny na posádku. Georgi, ty počkat, já neznám toto místo. Já chci připravit dům, tak aby George byl šťastný.
jen klidně jeď. Pomůžu tvé ženě se vším, co bude potřeba. Dlužím ti to. Georgi, Mary, sestřenko! Ukaž se. Tak dlouho jsem tě neviděl. Je tady kus krásný ženský. A naví, tohle je Mary, moje sestřenka. Mary, těší mě. Patří mi zdejší obchod. Rodina George být i mojí rodinou a přátelé být i mými přáteli. Kdybyste cokoliv potřebovali, klidně se na mě obraťte. Georgi, myslím, že s tím odjezdem na posádku by si měl ještě chvíli počkat. Nerozumím, proč, víš. Já už chci mít to auto za sebou. Pamatuješ Jacka Tuckera? No jistě. Tak ten se tady roztahuje a všichni jsou z něj podělaní. Šerif. I šerif. Renny, jsem opravdu moc rád, že vás za všechny vidím. Jenom se vybalíme a večer. Zvu vás všechny na skleničku. Pomůžu ti. A koně dáme do mé stáje. Je to nejlepší. Tvoje stáje byly pro tebe vždycky pýchou. Tak pojď, snídáme to. Oh. Co vezeš? Kožešiny, nějaký nádobí. No, je to teď celý můj domov. Kam to odnosíme? Pane, nechat to být, to moje práce. Tak ti děkuji. Chlapi, připravíme mu na večer pěkné přivítání, tak jako dřív. Jistě, jak za starých časů. Něco zařídím a hned se vrátím. Šerife, počkejte, pomůžu vám. Pojď, John. Takže pro dnešek končíme, Johne. Jistě, zítra je taky den. A vy jste kdo? No. Tak na to se zeptejte tady Jacka. On mě moc dobře zná. Georgi, Jacku? ty se zvrátil? Ano, vrátil. Ustájíme koně. Teď. Řekl jsem, že ustájíme koně. Georgi, já cítit z toho bílého muže nenávist a zlobu. Vašiču jelo. Neboj. On si ke mně nic nedovolí. Já myslím, že George se mýlí. Takže vrátil. Natrvalo. Jak říkáš, natrvalo. Počkej. Jacku. No. Jenom se mi nelíbí, co jsem slyšel teď před chvílí. O tobě a o těch tvých kumpánech. Slyšel. A co? Vidím, že jsi nepřišel sám. Že máš služky? Je to moje žena. Já být žena, George. To myslí vážně. Tát se s indiánkama? Do rezervace patří. A teď mě poslouchejte. Oni jsou teď moje rodina. A pokud si máte problém, pak je to jenom vaše věc. Tak to ne, Georgi. Toto je slušné město. Tady žádní indiáni nebudou. Ve válce
znova, když bude potřeba. Oni jsou moje rodina a na to pamatujte. Vidím, že budou problémy. Co s tím uděláme? Jen tak se jich zbavit nemůžeme. Musíme je nějakým způsobem vyprovokovat. Ale teď tu záležitost se starosta. Rejný! Doufám, že ta věc s rančem starého Blacka je vyřízena. Já vám k tomu svoje řeknu. Nic nepodepíšu. Byla by to krádež. No to snad není pravda. To se nám teď po městě budou promenádovat špinaví indiáni. Žiču je? Já s tebou mluvím! Jane! Je, Anavi, přeješ si? V tom domě dlouho nikdo nebydlet. Já potřebovat hřebíky, mouka a Hudson Bay. Ale jistě. Teď přišla naše chvíle. Vyženeme ty indiánky z města. S radostí. Jak to chceš udělat? Vždyť tu hru znáte. Hrajte ji se mnou. Stůjte. Mary, ty budeš dělat otroka indiánce. Nechte nás být, Jacku. Polož to. Ať si s tím tahá sama. Vy také, oasín! Co to meleš? Mluv normálně! Já říkat, že všichni jsme lidé. Ty chudinko. Všichni nejsme lidé! Asi jste mě špatně rozuměl, Jacku. Dělám cokoliv. Vypadněte. Zmizte! Co nemyslíte vážně? Dali jste přednost indiánce přede mnou! Starou sedlíkem! Vy se ještě budete divit! Jdeme. Vím, Georgie. Měli jsme se jim postavit hned. A ne čekat na tebe. Děkuju ti. No. Pokud se jich nezbavíme, nikdy tady nebude klid. Já Jacka znám. On to jen tak nevzdá. A co teď uděláme? Budeme se bránit. Postavíme se jim. Rozumím. Nachystáme zbraně. Georgi, ty chtít znovu bojovat. Věř mi. Co to bylo? Kdo tady střílel? To Jack a ta jeho banda. Napadli můj ženu. Georgi, pochop to. Lidi tady nemají indiány v lásce. Všichni mají v živé paměti Little Big Horn. Little Big Horn? A co vy o tom víte? Já v té válce byl. A pokud si pamatuju, zemřela jenom hrstka vojáků, ale indiánů zemřelo mnohem víc a já viděl lidi, jak je Jack. Viděl jsem je zabíjet indiány, jenom tak. Pro zábavu. Víš, byl jsem raněný. A co udělala armáda? Nechali mě tam! To ona by mě zachránila. To ona se o mě starala celé ty měsíce. To ona mě naučila, jakou hodnotu má lidský život. Je dobře, že se zvrátil. Teď už
nemáme strach. Ženeme Jacka z města. Zbraně jsou nachystané. A co teď? Johne, dynamit byl stotový. Také dostupný. Odřízneme jim cestu. Steve, ty se postaráš o Jacka. Dohlídni na to. Glene, zaříďte. Žena být vždy po boku svého muže. Tohle je nebezpečné. A já už nechci nikoho víc ztratit. Jdi. A postarej se o Taju. Johne. Běž nahoru. Zlato, prachy a panám. Ty tady ticho, Jacku. Skladni za mnou! Připraveni? Steve. Tohle. Tak. A teď mě poslouchejte. Namířit na člověka. A stisnout spoušť. Není tak jednoduchý, jak by se zdálo. Ale když tomu dojde, Bůh vám pomáhá. Stoj, Jacku. Tady víc není pro tebe místo. Ale toto je moje město! Jenomže věci se mění. Odložte zbraně! Ještě máte možnost zabránit krveprolití. Zdejte se! Georgi, Jacku. Georgi? Pomozte mi někdo!
bylo těžké vrátit se zpět a v zápětí ztratit to nejcennější, co mě v životě potkalo. Lásku. Anna by odešla, ale navždy zůstala.